Na svém posledním zasedání projednávala Rada města Vsetína mimo jiné také zprávu sociálního odboru o plánovaném odchodu některých romských rodin do Anglie. Skutečností je, že nám v průběhu vlastně měsíce října odcházelo část Romů ze Vsetína do Anglie. Celkem se jedná asi o 130 osob, včetně dětí, kteří ale svůj odchod signalizovali už v průběhu měsíce září v návaznosti na problematiku, kterou jsme s nimi řešili, a to byly zejména záležitosti hrazení dluhů, které vznikaly na nájmech, anebo případně jiných dluhů, které měly vůči městu. Důvod, který sdělili sociálním pracovníkům, je zejména nedostatek práce. Málo kdo prostě je zaměstná, prostě tak hledají zkušenosti jinde, prostě a v Anglii prostě mají prostě takové odezvy, že prostě tam už někteří pracují, lépe se ženou práce, prostě a cítí se tam, prostě že na ně nikdo nepoukazuje, jestli je to Rom nebo ne. Protože většina odcházejících Romů pobírá sociální dávky, musí také splnit určité podmínky. Příjemce dávek hmotné nouze, který i dočasně odchází do zahraničí, je povinen tuto změnu nahlásit odboru sociálních věcí, který pozastaví příjem těchto dávek. V případě, že se jedná o osobu evidovanou na úřadu práce, musí tuto změnu nahlásit také zde. V případě, že tak neučiní, dojde k sankčnímu vyřazení z evidence a následně také odnětí dávek. Současný systém už neumožňuje jejich zpětné čerpání. Prostě oni se budou vracet, protože oni teďka, co vím, tak prostě chcou řešit svoji prostě situaci ohledně bydlení, bytu, prostě co tady mají, že sem přijdou prostě teďka ty jednotlivci prostě z rodin a chcou si uhradit prostě povinnosti. Ať je to nájem, prostě elektřinu, prostě a takové ty další věci, protože se chystají vracet. No. Takže to není dlouhodobě, že se tam chcou zdržet, ale šli tam za práci.